Vítejte u dalšího dílu ze série Old School Gaming. Dnes si ukážeme hru, která pochází z Japonska z roku 1978. Popularita této hry prakticky ihned vzrostla a v Japonsku vzrostla natolik, že museli dorážet nové mince, protože jich byl nedostatek. Poté, co se tato hra rozšířila i do USA, tak její popularita vzrostla ještě více a dočkala se mnoho různých alternací. Myslím, že není třeba tuto hru nějak sáhodlouze představovat. Řeč je samozřejmě o Space Invaders. Space Invaders je zdánlivě jednoduchá hra, kde je vaším úkolem v každém kole porazit 5 řad nepřátel pomocí malé raketky. Jedinou možností, jak se ukrýt, je za štít, ale to nedoporučuji, protože je budete pak potřebovat v krajních případech, kdy vám bude doslova okejhák. Vaši nepřátelé se pohybují po obrazovce od strany na stranu. A vždy se zkrátí vzdálenost o jeden řádek. Základní koncept hry není vůbec těžký na pochopení, ale s každým sestřeleným nepřítelem se jejich rychlost zvyšuje stejně tak jako s každým novým kolem. Zvyšování obtížnosti a rychlosti se stalo právě tou hnací silou této hry, která nás stále nutila házet mince do automatu a překonávat tak dosavadní rekordy. To, co činilo krom rychlosti nepřátel hru obtížnou, je fakt, že jste mohli vystřelit pouze jednou a dokud raketa nezasáhla cíl nebo neopustila obrazovku, tak nebylo možno vystřelit znova. Tahle hra se stala tak populární, že se na ní dokonce konaly turnaje. A první turnaj byl roku 1980. Dá se říct, že se jedná o předka dnešních herních turnajů, například v Counter-Strike. Na tehdejší poměry bylo neskutečných 10 000 účastníků, kteří hráli Space Invaders na konzoli Atari 2600. Což dává smysl, když tento turnaj pořádala Atari. Tato hra způsobila takový poprask, že pokud bychom ji přirovnali k hudebnímu průmyslu, jednalo by se nejspíše o kapelu The Beatles. Co se týče grafické a technické stránky hry, tak tu není o čem mluvit. V roce 1978 se moc nedbalo na zvuk ani grafiku, ale spíše na požitek hry. Což je tak trochu škoda, protože v té době ještě nebyly takové podmínky, které by podporovaly vydání náročné grafiky. A víte co? Je to fuk. Protože tahle hra i po tolika letech baví nehledě na grafiku a snad každému ukápne slza nostalgie, když jsme si u této hry rozbili náš první ovladač. Celkově hra působí jako klasické retro, které známe z různých nových grafických stvárnění či alternací této hry. Nadarmo se nestali vetřelci z této hry nejznámějším herním symbolem, který dodnes zdobí herní časopisy, internetové portály nebo okupuje jako potisk na tričkách. Jelikož dnes už málo kdo hraje na starých konzolích, tak je jedině dobře, že je možné si tuto klasiku dnes zahrát i na počítačích, jako mnoho dalších. Což je jedině dobře, protože i u počítačové alternaci zůstaly klasické zvuky. Nyní přejdeme k soutěži. Na začátek bych rád pogratuloval Filatonovi, který vyhrál minulé kolo. A o co se bude hrát dnes? Dnes budeme hrát o Hitmana Absolution. A soutěžní otázka je, v jakém městě se konal první Space Invaders Tournament? Odpovědi zasílejte na e-mail mighty.aladalar@gmail.com a nezapomeňte připojit své jméno, jméno kanálu a správnou odpověď.
Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.